V těchto dnech probíhá v meziříčském zámku Žerotínu další etapa restaurování vzácných fresek. S kamerou jsme sledovali náročnou a precizní práci restaurátorky Magdy Bodanské. Ty fragmenty vlastně teď jsou ve fázi, kdy jsou odkryté. Přišli jsme k ním, když byly buď částečně odkryté, jako například tento, anebo úplně zakryté. Tento fragment vůbec nebyl vidět pod vrstvou nátěru. V průběhu obnovy jsou vzácné fresky barevně zafixovány a zpevňovány. Takže se muselo přistoupit k inektáži, ta probíhá pomocí stříkaček klasických nebo těch větších injekcí a používá se k tomu speciální restaurátorská směs k obnovení adheze. Restaurátorské práce v jižním křídle Žirotínského zámku probíhají na etapy už několik let. Návštěvníci mohou obdivovat opravené nástropní malby ve velkém zámeckém sále. Nástropní malby jsou ze druhé poloviny 17. století, ale autor není znám. Jedná se o náboženské motivy, protože se jedná o bývalou kapli zámeckou. Nejvíc práce čeká na restaurátory při opravě kaple smrtonosných úzkostí Ježíše Krista v přízemí zámku. Ta je cená pozdně barokní výzdobou od malíře Josefa Ignáce Adlera z poloviny 18. století. Průběh restaurování chtějí památkáři ukázat i veřejnosti. Myslíme si, že není důvod, aby veřejnost nemohla ty prostory s těmi nezrestaurovanými malbami navštěvovat již nyní a bude právě zajímavé pro veřejnost, že bude moci sledovat ten restaurátorský proces v jeho průběhu. Zpřístupnit zámeckou kapli chce město už v letošním roce.